Zdravím lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Jurassic World Aftermath part 2. Jo, takže teď nám tady bude povídat. The de-extinction of the dinosaurs wasn't the result of one person. Not Masrani, not even Hammond. It's the result of a society, a system that lauds technological progress above its own survival. A journalist, she says. Miss Everett, who are you really? Jejdo. Turek. Sam, you're still with me, right? Já jsem v pohodě. It's not much, but I need you to access the automated system. Nebude v klidu, doktor. And Ty activate blbý. fire suppression. Aha. Now we wait. Years of trial and Halon was the only thing that ever came close to a deterrent. Okay. Try the door. Viděli jste ho? Viděli jste Blue? Ty vole. Knew it. Takový nepořádek tady Console was our only Lockwood. Can you look around? See if there's a fuse or anything they didn't destroy? Jo. What's that? On his desk. Jo. Takhle. Takhle. EMF reader. That might come in useful. It tracks Počkejte s electronic tím. frequencies. Tak. Nodes, devices, or Jo. anything fitted with Takhle. valid ID tag. Co to je? Je. Generátor, nebo co? Bottom corner. Tak. Tak. Narychlovka. Okay. Co teď? We've got work to do. Wu needs us to recover Blue's DNA from storage. Unfortunately, storage is a cryogenic chamber beneath the Co vault. z konzolí? Just to get inside, we need to add your biometrics to the security database. So when you're ready, go to the breaker room and hit corporate. Já jsem ready. Tady další páčka. Sorporat, potom Volt. O, to asi potom na příště. I'm gonna go find those painkillers. Painkillers? Nevím, co to znamená. Dělej, a jo, to je srdeční tep. Můj. Tak to jo. Tak to potom jo. O, to je ten plivající. Dilophosaurus. Jak utekl. Do. Zase do rezidence. No. To je rychlovka. Probíhneme to tam před raptorama. A sakra, to je Blue. Ty jsi byl zrovna na začátku. Tak to běž tam. Jo, super. Takhle. Takhle. Tak. Radši se senka schováme. Radši známe se.
Nikdo se nejde. Masakra. To jsem zakřik. Zakřik jsem to. Skočil do šachty. A počkáme, aspoň uvidíme dalšího. A dělej, už si ukažte, hoši. Jo, tady. To je... Charlie. Charlie, jo, Charlie. Tak co, Charlie, co tady chceš, Charlie? To klučič je, jsem moc blízko. Běž, už běž, táhni. Táhni pryč. Hodnej kluk. Hodnej kluk. Tak. Ho, to bylo těsný. Těsný. Co podat s tou šerem. Bezvavý tak. Jako vždycky. Vždycky dobrý výtahy. Teď jsem nerozuměl ani slovo. Tak. To ne. Že to nebude tady. No, nevím ani. Jak ta hra pokračuje. Necháme se překvapit. Je, vyskalenci. Malý. Ta hra je taky nová. Pastel. Ale jo, měsíc. Tak tady to vypadá hustě teda. Gauč. Snělej. Špatnej. Tak. Kam teď, jo, furt. Stále před nosem, stále jenom. Je, padák. Ne. Bota. Počkej, není to toho? Není tady Carlos? Co je ty? Odro. Létající. Pane Pteranodon. Já vám vajca neseberu. Bojte. All of us? Já znám. It did this for us. Yeah. Připojit? Ano, připojíme to. Tak. Připojili jsme to. Pěkný. To je v muzeu. Asi jo, nevím, jistě. Počítače? Co to bylo? Budu dělat, že jsem nic neslyšel. Je. Vypadá to jak sarkoskus. Kus. Krásný, ale rozbitý. No jo, co se tady vůbec stalo? To by mě zajímalo. Co se děje? Máme tady návštěvníka? Vypadá to, že jo? Já... No jo, zase Delta. No,
Prvně byla Blue, Charlie a teď Delta. 3 raptory. Ještě chybí Echo, ale do téhle hry ho rozhodně nedali. Takže by to bylo moc obtížný na nás. Pro hráče. Paní. Tak. Vyskoč si tam. Super. A já jdu dál. Co? Zapojíme vše, co tady vidíme. Co jde, co nejde. Promiňte, když takže šeptám, ale u těch raptorů nikdy nemáte klid. Protože jsou úplně všude. Koukejte na fešáka. Rapturek. Svině masožravý. Výjimka je taková, že jsou tady jenom 3. A na začátku, jak jste viděli, taky byl i T-Rex, ale ten nejsem si jistý, jestli tady taky bude. Co, vypadneš? Ne, furt se tady bude kráčet. A co tady mikrofon, ten nemůžu? Není zapojený. Jejda, musím si víc skrčit. Vypadni. Padej. Padej do kuchyně. Nebo jestli to je kuchyň. Nevím, jsem si jistý. Takový krásný strom tady. No tak, on ví, že jsem tady. Naštěstí, že se nepodívá pod stůl. Furt si tady bude kráčet, šéf. Co už? Ne, furt neběží. Celý zelený. Ne, nemůžu to risknout. Počkej, zkusím to udělat takhle. Takhle. Třeba už půjde dál. Skrčit. Skrčit se musím. Šel tam. Tak. On právě když ho nevidíte, tak to musíte hned využít. Jinak to nejde. Prostě. Tak asi ty listy tady utrhneme, nebo co to je? Vypadá jak... Zalezme pěkně pod stůl. Slyším, že tady někde poblíž je tady někde. Ale já potřebuji, aby šel tam tím směrem, ne sem. My potřebujeme, jo, je to kuchyň. Tak to jsem nevěděl ani. Že jsem to řekl správně. Fuj, brouci. Zalez. Reach Dr. Wu's office. Je to ne? Au. Nejhorší je, že teď ho vidím zrovna. Se chtěl říct, že zrovna ho nevidím, ale vidím. Tak to, kam půjdeš? Ne, nefotím stejným směrem, co jdu. Super.
Super, super. Radši zkontrolujeme. Oh. Co jsme udělali? Co jsme udělali? Ne. Ty vole, tam zrovna potřebuju. Počkej, ne? Ne, tam. Rouchaný. Tak, ty běž pěkně tam. Tam běž, ano. Šikovnej. Šikovnej, jak si nešikovnej. Zapojíme. Jdeme rychle dál. Aby nás neměl v tlami. Sežraný. Tak. Zase odděláme pryč. Zapojíme, napojit, jako zapojit, chápete? Tak. A tady to. Boom. Radši si otevřeme svůj bránu. Všechno se musí využít. Proč ne? Teď bych ho něčím odlákal. Tady jde? O, sakra. Jo, já jsem zapomněl. Promiň mi, jo. Padej pryč. Rapturku, kam jdeš hlavně? Musím počkat zase. Ty mi dáváš zabrat. Dělaj si srandu, ty mi děláš takový nervy. Co tady chcete? Tady není maso. Tamhle pánvička, mohl bych tě praštit pánvičkou, ale ty by si mě stejně sežrala. Potřebuji tam těma dveřmama, ale on je tady. Tak co, kam jdeš? Tam jdeš, ale já nechci. Teda, ale já musím jít tam. Co to teď využít? Nápadně, yes. Dal jsem to, jak páno. Nemám ho. Co to tady je? Víno. Nebudu pít víno. Piju zdravě. Tak. A do háje. No jo, vlastně. Já zapomněl. Já nezapomněl, já to ani nevím. Tady takhle. Zapojíme, napojíme. Otevří svoji bránu. O, ty vole. Už je tady šéfík. Tak. Teď mi bude stačit, když půjde krásně tam, zase zpátky do kuchyně. Ale já teď nevím, kde ani je. Ty vole, tady je zrovna. Jo, trápy. Měl by si ho stříhat. To tak. Však je to zvíře. To právě jaký zvířátko. No, tohohle zvířátko nechtějte ani nasrat. Jako běž už mě štveš. No, ty tvoje zubiska. To si čistíš zuby nebo co? Asi pár radkama. Ale tak, to dělá na schvál. Taky přijde, že to dělá na schvál. Tak, pěkně za zády. To musíte nenápadně prostě. A kam teď jdeš? Teď jdeš tam. Tam.
tam jdeš, to je hlavní, tak tam běž, prosím. Ano, ne, ani se nezastavuj. Zase. Tam běž. Ne, zase. Ty jsi jak voják, co tady pohybuješ? Ach jo. Budu muset zase udělat rychlovku. Ale mě stačí, když půjdu tamhle, tam nepotřebuju. Já tam jako, že bych to potom obešel, ale teď, když je tam on, bude smrdět. Ne, furt, protože mě cítí. Ale já nejsem dobrý na maso, teda. Ze mě by si udělal akorát tak párátko na zuby. Super. Super. Fú, mám to. Okay, the offices should be somewhere ahead. Ty drž hubu. Malý skrček. Tunely. A ty hlavně neřvi, prosím. Noisy little loner. Tak jsi normální? Tohle nějaký. Tady by už měl být klid. To mám sem? Not yet. You're not whitelisted. Keep looking. Jo, já musím k tomu doktorkovi. Ale tady nikdo není. Finally, the authentication console's straight ahead. Boot up, scan yourself into the system, and we're done. Tak. No, that can't be right. Try again. Override it. God damn it! Leg. What are we doing? 9 years ago, when I first came here, I was gonna change the world. Zase si to vyčítá. Now my leg's smashed. You probably hate me and Juan and Carlos. We're gonna die 1,000 miles from home. June a Carlos budou bez tak mrtví. Jsme na to sami. Kromě. What now? Aha. Co to je? Tady něco bude. Potřebuji. Naval. To je, You gotta get after her. ale tak. Pack rat. They'll build a nest out of anything. Ne. To nemyslíš vážně. Nová kombinace. Takže takhle. Aha. Jsem hacker. A do pytle. Charlie. A tady bude blbnout. Charlie. Wait, your EMF reader. Wait. Mám to zapnutý. Find the signal and follow it. We'll be okay. Tak. Ty neřuj tím pískloune. Dělej. Kde seš? Nepřibližuj se ke mně
Aby si mohl písknout a tady po mně bude lítat raptor. Tak ty tam běž a já jdu. Takhle. Hlavně rychle, rychle. To bylo těsný. Jde tam? Nebo kam jde? Jde tam. A, tady seš. Naval. Do pytle. Teď s ním nebudu rvat. Potřebuji ten čip prostě. Navalím ho. Takový problém s raptorama. Teda s psognátama. To je Magor, to je Magor. Teď vím, že je tam a já to využiju. Krásně. Buď ho. To je Magor. Pískalenci, fakt. Křiklouni. Pojď křikloun. Vypadni. Vypadni. Hodnej. Fakt to bude. Kdo ví, jestli tenhle díl dám? Když tak to dám na... Jejda. Potom na další pokračování. Co ty? Co s tebou? Stejně. Rádio? Chceš pustit rádio? A tam potřebuju. To využijem. Chytávka. Nechytá. Smůla. To jak nic nebude. Do tunelu se přece nevejdeš. Že by? Ne. Oni mají svoji tunely. Stejně se vrátí. To potřebuju. Tak. Jen. Eš dál? Ještě jde. Tak naschvál. Tam si běž poslouchat rádio. Halo, tady Impulzovi. Už na tebe volají. To je Magor, to je Magor. Fakt jo. Z něho klepne. Křiklouna. Lepej křikloun. Naval. Bastard. Máš pravdu, je to bastard. Tamhle ty. Je tvůj kolega. Ne? Když? To je Magor. Zařoval. Sem. Půjdeš sem? Nebo nepůjdeš? Ne, skryť se. No nic. Tak ještě jednou. Už jde? Nejde. Myslím si, že to necháme na další díl.
že zrovna nevím, kolik natáčím. Tak jo, necháme to na další díl lidi, takže v příštím videu se uvidíme. Zatím, ahoj.